držitelka ceny Jindřicha Chalupeckého Kateřina Šedá, česká výtvarnice. Dobrý večer. Já bych vám ráda představila svůj poslední uzavřený projekt. Zatímco Jihlavnovský Bedřichovice jsou připomínány poprvé v roce 1310, tak základ obce Bedřichovice na Temží byl položen v roce 2011, kdy jsem se rozhodla, že v této obci vytvořím nový obecní svátek a pokusím se všech 315 obyvatel přimět k tomu, aby ho každý rok během 5 let dodržovali a všichni si vždycky každý rok vzali volno a omluvili děti ze školy a pokusili jsme se vlastně aktivitu, kterou já vymyslím, dodržovat. A nebylo to úplně vůbec jednoduché, to znamená, já vám představím těch 5 let, co se v té obci konalo. A ten první rok jsem se obyvatele se snažila přemluvit k tomu, aby jsme obec přenesli do města. Já jsem se snažila nejdřív vybrat Brno, potom jsem se rozhodla, že vyberu Prahu a chtěla jsem, aby přesunem té vesnice do města, ty obyvatele viděli sami sebe nebo sebe navzájem v novém světle. A v té době se mě ozvala Britská galerie, jestli bych nechtěla nějakou akci udělat přímo tam, tak jsem se rozhodla, že se pokusím tu obec přenést přímo do Londýna. Přišlo mě zajímavé, že vlastně by se změnil i jazyk. Tu obec jsem přinesla takovým způsobem, že jsem vlastně spasovala Bedřichovickou kapli na kapli, která se nacházela nejblíž té britské galerie a na hranice obce jsem postavila 80 britských výtvarníků, kteří měli za úkol ten den malovat výjevy z Bedřichovic, ale měli se vlastně tvářit, že tu věc před sebou vidí. To znamená, že vlastně vy jste si udělali představu o tom, jak ta obec vypadá. A obyvatelé Bedřichovic měli za úkol chovat se tak, jak by se ve vesnici normálně ten den chovali. To znamená, že někteří zametali, hráli ping-pong, klepali koberce, nebo tady vidíte dole venčili psa, někteří umývali auto, postavila jsem tam hospodu přímo před tou galerií, nebo zahradničili, tady vidíte ukázku, pan Anselmi umývá auto, tady je roznášení České pošty, kdy Lenka Tomášková vlastně roznášela poštu po těch jednotlivých obyvatelích, dole se slavily narozeniny, nebo paní Kozlova umývala, nebo teda zametala most. Další rok, v roce 2012, jsme ten svátek slavili takovým způsobem, že jsem obyvatelům nabídla nový pracovní místo přímo v obci. A rozhodla jsem se je vlastně motivovat, nebo uzavřela jsem s každým jich smlouvu a ta smlouva spočívala v tom, že měli za úkol dělat činnost od ničeho k ničemu, ale každou hodinu si za to měli chodit pro peníze. Tu mzdu jsem stanovila od nejnižší mzdy v České republice, což bylo 48 korun 10 halířů. A cílem bylo, že jsem chtěla, aby jim došlo během těch pár prvních jako výplat, že byl vlastně že už nemá smysl chodit domů, takže vlastně většinu toho dne stáli ve frontě a bavili se spolu. To bylo nejdůležitější na tom bylo teda pochopitelně to, aby se viděli v tom novém světle. To byl rok 2012. V roce 2013 jsem se rozhodla, že ten rok strávíme sportem, každý rok jiný téma, a uspořádala jsem soutěž chytání lelků. Soutěž chytání lelků spočívala v tom, že jste si měli na sebe vzít nějaký lelkovací dres a měli jste za úkol podle svého nejlepšího přesvědčení zahálet a lelkovat. Hnedka každý den ráno, ten den ráno dostali všichni tři medaile, zlatou, bronzovou a stříbrnou, a měli opačné pořadí, to znamená bronzová měla 3 body, stříbrná měla 2 body, zlatá měla 1 bod, a vy jste měli za úkol během toho dne odměnit ty obyvatele, které podle vašeho názoru nejlépe zahálili nebo lelkovali. To znamená, že jste odměňovali ty ostatní obyvatele. Vítězem té soutěže v lelkování se nestal ten, kdo obdržel největší počet bodů, ale ten, kdo skončil na 3. místě a tím vlastně dokázal, že dokáže lelkovat i v lelkování. A důležitý na tom bylo to, jak tady vidíte, že každá ta akce má vždycky nějaký netradiční konec. Tady zrovna na 3. místě se umístily 2 vítězky, tady paní Kozlova s paní Ježovou, který si potom ten dárkový poukaz museli rozdělit. A další rok jsme uspořádali volby, kdy si obyvatelé měli vlastně vytvořit nějaký nestandardní politické strany a měli potom jakoby vlastně vzájemně do těch jednotlivých stran přestupovat. Každý rok v dubnu potom bylo společné ocenění obyvatel Bedřichovic, co jsem zorganizovala, ale neustále jsem cítila nějaký tlak na to, aby se vlastně ten Londýn zpátky do těch Bedřichovic přenesl. Já jsem to obyvatelům nemohla nějakým žádným způsobem splnit, protože nemám tolik financí. Nicméně starosta Šlapanic mě kontaktoval, jestli neuděláme něco jako Londýn uprostřed Bedřichovic, že by potřeboval návěc trochu vylepšit. Tady vidíte tu náves, takhle vypadá náves obce Bedřichovice, to je jenom ta silnice před tím kulturákem. Je tam potom opona a potom je tam šeptanda, která je vyvedena v té telefonní budce. A tady vidíte, tam je potom zatrubněný potok, představuje řeku Temži. Tohle jsou pohlednice, které k tomu začaly postupně vycházet, máme už i svého průvodce. A samozřejmě cílem vesnice,
která vlastně vůbec nikoho nezajímala a je to vlastně úplně nudná. Mě se furt všichni ptají, proč jsem si vybrala, protože já jsem tam původně nikoho neznala, tak bylo tohle to všechno. Tady je, když jsem ten projekt vlastně zakončila v loni, tak jsem dostala čestné občanství. Já jsem si teda myslela, že už je konec toho projektu, nicméně tímhle čestným občanstvím jsem vyzvaná k tomu, abych pokračovala. Což je dost teda traumatizující, protože jsem si myslela, že už je konec, že pokračovat nebudu. Nicméně minulý měsíc se stala neuvěřitelná věc, předseda osadního výboru začal vydávat ve Dřichovice Dáč, kde vidíte, že jsou jako různé, jakoby, co se bude vlastně konat a jak to bude pokračovat. Já jsem pochopitelně na to, já pracuju na tom projektu po vlastní ose, já se snažím přijít na to, jak by se tam dalo jezdit vlevo. To už byl ten původní plán, jakoby na to náves, že by tam byl jakoby levosměrný provoz, ale silničáři nám to nedovolili. Takže jakoby aspoň teďka jakoby bude křest kulturního domu, kde jsme se snažili s Janou Kratochvílou, která teda emigrovala, bydlí v Londýně, uspořádat křest v tom kulturním domě a chtěli bychom, že by ona ještě přinesla nějaké nové netradiční podněty, protože ona je hodně netradiční osobnost, tak jsem si říkala, že by to mohla ještě obohatit. No a to je teprve první etapa, takže jako já doufám, že během těch dalších let se nám podaří ještě tu obec dál posunout. Děkuji za pozornost. Děkujeme.